Takže já vás zdravím. Dovolte mi, abych vás přivítal dalšího dílu našeho putování v lehkém opevnění v Lužických horách, v oblasti Lužických hor. Dnes poněkud netradičně bych vás chtěl pozdravit od posledního objektu našeho putování. Pardon. A proč to tak dělám? Za prvý ze začátku, dneska pršelo. Já jsem vyrazil, nebo byl jsem vysazen u studeného v dešti. Takže teď první dva objekty, které projdeme, tak to bude dost rychlý a neúplný, ale aspoň nějaký záběr tam teď bude. A vlastně díky tomu, že to natáčím teď na konci, pro mě, pro vás na začátku, tak vám aspoň můžu říct, co dneska potkáme. Přesně, aniž bych to musel nějak dopředu studovat, ale zároveň tady mám něco, co by třeba nebylo zjištěný. Nebo nebylo nikde napsané. Protože v dnešním díle se teda podíváme na úsek mezi objekty 8 na linii N1 studený až objekt 27, kterýho právě teď jsem. V tomhle úseku najdeme vlastně z těch zajímavých věcí. Předpokládám, že to je pozůstatek pro protitankovým příkopu, ve kterém předtím byly protitankový rozsocháče u studeného. Potom v jednom nebo ve dvou objektech najdeme vlastně značky obtisknuté ve dřevě, tím nemyslím ty klasické římské číslice, ale myslím barevné tuškou v označení prkem, jestli se nepletu. A zase nějaké zákopy. Potkáme skořápku, která je teda krásně vidět a čouhají nám z ní traverzy. Takže to je taky určitě zajímavý. A vlastně dostaneme se tady k tomu objektu 27, kde ukončíme putování. Protože další objekt 28 už byl v předchozím díle. No a zvládli jsme to dneska s mojí turistkou, v úvodě to počasí vůbec nepřálo. Nakonec se umoudřilo, chvíli svítilo sluníčko, teď to zase trošku zkazilo, ale docela to ujde. Snad budou ty záběry za něco stát. No a myslím, že nezbývá, než se do toho pustit. Dnešním prvním objektem našeho putování bude objekt číslo 8. Je to Ačko 180 zasílená. Vzhledem k tomu, že na poli se pohybovaly krávy a majitel v traktoru, tak jsem se rozhodl, že radši budu nenápadný a rozhodl jsem se prohlídnout objekt pouze zevnitř. Navíc, jak asi jste si teď všimli s komentářem, který jsem následně doplnil, tady ta pláštěnka, to je moje, omlouvám se, protože ono pršelo. Je to teda zesílený objekt, vybetonovaný byl 26.10. roku 1937. Můžete si povšimnout, že nám uvnitř zůstalo zachované číslování z výdřevy. Bohužel nám tady chybí lapač z plodin a číslo na střílně není patrné. Když se podíváme skrz, ještě tady nemáme teda špalík, když se podíváme skrz, bohužel neuvidíme na další objekt. Pravda pro periskop nám zde zůstala dokonce průchozí. Bohužel nám do bunkru malinko zatejká. Tady máme trošku poškozenou příčku. Takhle uvnitř v objektu. Jestli to někdo omlátil, těžko říct. Opět nějaké číslování. Nabouraná roura nasávání a dost zrezivělá vchodová střílna. Teda, jak jsem ji říkal, bouchnutá roura, konzole byly vrtaný, takže ventilátor zde byl osazen. Objektu jsem, tuším, nenašel žlábky pro chlazení hlavně. Ano. A je tady takhle obrácený granátový sklus, který, jak si můžete všimnout za chvíli, protože mi to nedalo, tak funguje. Dokonce pruží, dá se otevřít. Je průchozí.
jestli si všimnete, tak tam má číslo 0 zevnitř. Pak jsem se ještě setkal s jedničkou v následujících objektech. No a můžete si prohlídnout. Opravdu krásně pruží, to jsem nečekal. A pač spodin nám se bohužel chybí. Esíčkovitej odtah splodin nějakou holinkou nebo čím uspanej periskop, respektive roura po něm. Opět nám nezůstalo patrný číslo. Špalíček pod střílnou taky nezůstal. Když se podíváme střílnou, tak vidíme ty dva pomníky, co jsou u cesty, které připomínají bitvu Studence, protože pod tou horou okolo, do které dneska půjdeme, tak probíhala bitva, jestli se nepletu, třídenní mezi rakouským a pruským vojskem. Kdysi dávno. Od tohle objektu, když se podíváte, vede takovýhle zvláštní příkop. Netroufnu si říct, jestli je to zákop, docela to tak vypadá. Každopádně na druhé straně ukončené je zcela nesmyslně cestičkou, takže nevím. Další objekt je objekt číslo 9, je to Ačko 140 zesílená, u kterého se nám dochovalo několik historických fotografií, na kterých si můžete povšimnout překážky z ocelových rozsokášů v předpolí. Celkem se mi trefily fotografie, tak snad se to může porovnat. No, bohužel teda objekt má takhle zavalenou střílnu a je to dost úzký, je to tam vysoký, takže dovnitř se bohužel nepodíváme. Podíváme se jenom takhle okolo. Objekt byl vybetonován, abych se podíval dobře, 5.11. roku 1937. A pokud se podíváte na mapy, historické fotografie, letecké mapy, na který dám odkaz pod video, tak si můžete všimnout, že tady toho objektu bylo několik cest, ze kterých nám zde teda zůstalo jen slabé torzo. Jsou tam fotografie z roku 38, ještě před ukončením budování linie. A zde si již můžete prohlídnout podle mě teda protitankový příkop, hlavně teda vzhledem k fotografii, kterou za chvíli uvidíte. Doufám, že to vidíte taky, já myslím, že to je celkem patrný. Teď si dobře prohlídněte ten terén tady, hlavně v levém rohu. Já myslím, že tam jsem přesně na tom místě, kde to bylo, a tady by teda byly ty rozsokáče. My jsme se kolem pozůstatku protitankového příkopu dostali k objektu číslo 10 na linii N1 studený teda. Je to Ačko 180 zesílená. Datum betonáže je 10.11.1937. Máme tady nějaký vzkazy, zůstaly nám prasečí ocásky. Můžeme se podívat na levou střílnu. Mělo by se teda snad jednat o střílnu normální. Ve výduchu vodní nám takhle zůstala krásně zachovalá mřížka. Jen velmi lehce poškozená. Což je taková trošku radita, uvnitř je docela bordel, nějaká lavice, těžko říct. Možná trampové, protože tady, když vystoupáme po týhle trošičku rozvalený rovnanině, tak tady na objektu, nebo ze zhora z objektu je vidět, že tady máme své ohniště, ne zrovna malý. Objekt je skloněn, takhle to je docela dobře patrný. Snažím se ten telefon držet pokud možno rovně. Zůstaly nám tady teda opět rubice poperiskop,
Tady, když se podíváte, ono to na té kameře nevynikne. Ale tamhle mezi stromama je velmi nepatrně vidět ten příkop. A teď nejsem jistý, ale myslím si, že v něm byla umístěna protitanková překážka. Každopádně to si ještě dohledám, takže teď už zřejmě podle titulku víte, jestli jsem kecal nebo nekecal. Druhá rouda pro periskop teda. A nezůstaly nám nahoře tady moc drnů. Takže nám ten okraj tady takhle zůstal. Prasečí osásek. Bohužel na druhou stranu objektu se zrovna moc nepodíváme, protože nám tady spadnul nějaký strom. Což je teda na jednu stranu dobře pro ty trampy, co tady asi občas jsou. Že mají dřevo hned u ruky. Bohužel pro nás to znamená, že přinejmenším takhle trošku z dálky na tom bunkru nic moc neuvidíte. Teď tady projdu trošku blíž, aby jsme si ho teda obešli. Tak. Podíváme se. Já se tady propletu, pardon, na střílnu. Která je teda částečně provedená v betoně a velmi, velmi lehce vyštípaná. Na tom bunkru je spousta nápisů, ono tady, když se podíváte, tam je cesta, jakoby jak je ten takový kopeček nebo hromada, tak hned před ní je cesta, ale na té kameře asi není moc vidět. Je to teda objekt zesílený, krásně baculatej, je to na něm vidět. Ještě nám tady zůstal. A víte co? Ten objekt je na té kameře krásně patrný. Okem do sotva. A na té kameře vynikne. Já to zkusím ještě. Ne, to se nepovedlo. No. Celkem pěkná omítka místama ještě. Sýčkovitej teda výduch. Já už jsem teď uvnitř byl. Provázal jsem tady nějaký rusáky si mě tady odchytili, takový sympatický páreček, tak se mi to proved. No a jako vždy přepnu na GoPro kameru a budeme se podívat dovnitř. Tak pojď, jdeme dovnitř. No jdeme. No jo. Tak, průzkumná hlídka. Ano, zapozuj nám hezky, tak. Já jsem hezká ženinka, že jo. Máme tady teda mříž. Ženinko, no jo, ty ráda překážíš, veď to máš po paničce. Zostalo nám to evidenční číslo, snad to vidíte. Pust mě dovnitř, broučku. Tak, hodnej pejsek. Umíš se teda trošku bordel. Pardon. Tak, máme tady teda bříšku nasávání samozřejmě. Nikou střílnu. Celkem pěkně zachovala i rám dveří. Za ní máme omítku. V objektu jsem nenarazil na žlábky na chlazení hlavně, takže ty si neukážeme. Za to nám tady zůstala nad vchodem, nad rámem takovýhle zbytek výdřevy. Čili nám tady ty příchyty. Bohužel nám zde nezůstal pač z plodin. Tady uražená rouda odsávání. Tam asi nic neuvidíte. Číslo na střílně je 7, 4, 5, 3. A teď si tady nejsem úplně jistý, jestli to je celý. Každopádně to bohužel není vůbec vidět. Jsme teda u pravý střílny. Podíváme se skrz. Bohužel přes ten strom. Tam teda nic moc není. Špalík tady nemáme. Rouda pro periskop nám tady zůstala celkem dobře. Teď tady máme. A to ještě zaberu. Číslíčka. Tady v tom objektu dost dobře zachovalý.
Teď jste se se mnou možná trošku zamotali. V chodbičce máme nekompletní vchodovou střílnu se znakem, jestli se nepletu, třineckých železáren. Zůstalo nám tady číslo 788. Nikde nic jiného na ní nevidím. Tady vidíte, že to je trošičku upravený. Možná, jestli jim to úplně nesedlo do toho betonu, tak to tady mají vybraný takhle. Každopádně to nevadí. Podíváme se skrz. Tady strážný pes hlídá, jestli někdo najde. Konzole pro ventilátor. Ventilátor zde byl osazen. Pro nasávání. Celkově je tady ten objekt docela dobrým stavu. Možná to je taky trošku daný tím, že je zesílený, takže ten vnitřek je prostě i proti té přírodě nepatrně líp chráněný, ale to je opět zas chvilička mých teorií, jak jste si už na ně asi zvykli. Zůstala nám tady lavice takováhle, snad po trampech. To je možná asi myslivec tady, ale kam by tudy mířil. No, podíváme se ještě na střílnu. Tady máme teda číslo 7, 4 a teď nevím, jestli 6, 0 nebo 3, 0, možná to bude spíš 6. Podíváme se skrz. Jenže tady máme samozřejmě zase padlej strom. Opět nám zde chybí lapač z plodin. Máme tady číslo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Snad to vidíte. Rouda pro periskop, pardon. A opět obrácený granátový sklus, který je teda částečně funkční. Jo, já to nezabíral, omlouvám se. Dá se otevřít. Číslo 1. Ne, tohle číslo tam je, myslím snad všude, nebo nevím. Ale určitě to není první granátový sklus. Já ho samozřejmě zavřu ještě, tady, takhle vidíte, máme okolo něj vstoupili trošku betůnek. No, bílá paní už nutně potřebuje jít dál, takže my budeme pohledem vchodovou střílnu následovat. Jenny. Tak. A my jsme se dostali k objektu číslo 11. Je to Ačko 180. Tentokrát však normální. Normální síly. Vybetonována byla 13.11. roku 1937. Já vlastně tady je takový členitý terén. A já si nejsem jistý. Oni tady byli i tady v těch místech. Měla být jakoby snad zákop trošku s ježkama. Bohužel se mi tady nepodařilo najít nic. Nic, co by se dalo takhle přesně identifikovat. Každopádně tady dole, já jsem okolo procházel, nebylo to vidět, tady je jeden okop. A tady od toho plechu, který jsem tady našel, vlastně k tomu mému bordelu, je trošičku patrný zákop. Tady jsem odhalil, že byl zřejmě buď provizorně, nebo tím byl zpevněný, nebo zpevněná ta dopadová deska pod granátovým skluzem. Jinak tady máme nějaký označení 33442. Ono je i tamhle vyškrábaný, když se podíváte. Nebo jestli to je Z-ko, každopádně zase ten objekt není, takže bych asi spíš viděl, že to je dvojka. Byť tady ty čísla jsou, myslím, většinou čtyřmístný, ale
Tam, jestli se nepletu, to není vždycky stejný, oni tam jsou nějaký rozdíly, ale to se určitě dočtete na serveru Řopíky.net. Tady snad bude trošku patrný. Není, bohužel na té kameře, jinak jako je docela vidět dobře okem. Teď to možná trošičku vyniklo. Přibližovací zákop. Tady vlastně nám ten zákop trošku, ano, teď přes něj přeběhla Jeninka. Pokračuje, ale tady už po něm nejsou žádný patrný známky. Tam je to vypadá zbytek střeleckého průseku. A tady, když se podíváte pod tímhle s tím stromem, taková plošinka. My se dneska dostaneme ještě k objektu číslo 13. A tam by měl být nějak přibližně v těchto místech vůči bunkru. By měl být vlastně okop nebo zákop, který se tam dělal, ještě než byl ten objekt hotový. Takže tady to je možná pozůstatek, možná ho nestihli zahladit, nebo jestli je částečně zahlazený, možná jo. Tak, pocit trošku vidíte stěnu toho zákopu, tady to zvýšili, takže to vynikne. Vlastně jakoby od Jeninky, toho mýho bordelu. No, my se ještě podíváme na bunkr. No, zůstaje nám tady opět prasečí ocásky. Výduch od pravé zbraně. Snad se to moc neklepe, je trošku zima, pomlouvám se. Promoknul, pršelo. Teď už naštěstí jenom trošku padá ze stromu, ale pořád je to tady dost mokrý. Trošku odstoupím. Není tady. Tamhle něco možná, když ona tam byla cesta. Já se tam tudy ještě podívám, ale to uvidíme. Ne, tak to nebude střelecký průsek. Tady možná tímhle směrem, ale to uvidíte zevnitř střílnou. Rozhodně nic, co by bylo super patrný. Zato nám tady zůstala dobře patrná kamenná rovnanina. My se po ní vydáme a po záhozu se podíváme nahoru. Dáme si trošku detail. Ten nám tady zůstala takhle odhalená celkem hezky. A zároveň nerozvalená. Ještě tady stojí mu takový kamene. Tady nám zatím vyrost z toho takový statný strom. To je taky nějaká díra, ale ten, říkám, ten les, ten je tak členitý, že já opravdu tady nedokážu říct, jo, i když jsem se koukal na starý letecký snímky, na který vám dám mimochodem odkaz dole pod videem, tak vlastně teď prostě to tady je několik cestiček, on vlastně odtamtať a vypadá to, že až podsaď jsou prostě různé cesty nahoru, na kopec, na studenec, který by měl být někde tímhle směrem. Je ta rozhledná, určitě se tam dostávali pro jiné věci. Nebo lidi se tam potřebovali dostávat. Takže těch cest je tady spousta. A zkusím zabrat. Jo, vidíte, jak je ten tmavý pruh, on to teď trošku zabral. Tak je ten zákop. Tady, jak je ta bílá větev uprostřed teď, tak se ten zákop trošku láme, ale dál už potom není patrný. Ještě. Provody pro periskop. Tady máme obě. Tady to je teda prudký. No, snad se mnou nezabijete, třeba z toho vznikne nějaký fail. Doufám, že ne. A je to mokrý, je to šikmý, tak je to nebezpečný. Jo. Tady se teda strážce. Se tam můžeme podívat ještě na levou střílnu. Tady ten objekt je zvenku i zevnitř. Teď jsem šlápnul na ten plech. Jakoby je to skorodovaný a asi dostává trošku víc celkově zabrat než ten předchozí. Těžko říct proč. No. My se již jako tradičně podíváme dovnitř. To vám tady teda takhle mříš. Jo, pardon, já jsem zakrýval světlo.
Samozřejmě. Nasávání a vchodová střílna. Rám dveří. Nasoukám dovnitř. Ty jaj. Velmi nepatrný zbyteček výdřevy. Tak, vidíte tu modrou barvu? To jsou, nebo měly by být, popisky, vypadá to tak, vlastně podle kterých se tady umísťovalo, nebo to, ty prkna, jak se umísťovaly, tak tohle tady potom zbylo. Tuhle informaci mám mimochodem, to jsem zjistil včera, když jsem se probíral nepřeberný množství informací na serveru Řopíky.net, které jsem ji zmiňoval. Takže teď si úplně přesně nevybavuju, jak to tam bylo, ale je to teda v souvislosti s tou výdřevou, jak tady byla umístěna to bednění, když se vlastně betonovalo, tak jestli to je, že to ten beton absorboval. Asi. Když tak se omlouvám a opravte mě. Střína teda značně skoro rovná, podíváme se jako vždy skrz, špalíček dole není. Tak, no a já teda průsek nikde nevidím, takže asi nic. Zůstalo nám tady odsávání, zůstali nám tady číslička krásně patený po výdřevě, obtisknutý. Tady taky. Ten stop je zase docela hezký. Vidíte z té, fuj. Pardon. Doufám, že to nebylo vidět, co tam bylo na zemi. I takovýhle věci se bohužel dají potkat. Tady máme střílnu vchodovou. Je teda kompletní. Samozřejmě teda zarezla. Já jsem s ní nehejbal, ale ani omylem. Konzole, vrtané, takže úplně zde ventilátor byl. Dobré nasávání. V stropu zase, kromě motýlů, máme nějaký ty čísla. 4. Je to takový postupně. Když si všimnete, tady možná, jo, máme tady zase pneumatiku, to je zřejmě, když se blížíme ke křižovému byku, to je zřejmě místní znamení, jako předtím byly petflašky ve vchodové střílně. Tady je teda, my už jsme se teda takhle násilně dostali do další střelecké místnosti, tady máte jedničku, dvojku, trojku, čtyřku, pětku, tady je 6, 7, už zakopnu, 8, 9, 10, 11, 12, když ho vrácených. Jo, a tady je 13, 14, takže pozor. Tam v jednom předchozím videu jsem tady to identifikoval jako archaický zápis 6, takže vzhledem tomu, že to je odsazení, tak to je 14, takže předtím to taky byla 14, omlouvám se. Tady to je 15. Ježiš, a tady to je zase ještě nějaký ten 16, 17, 18. 19. IXX. Tak. Snad se teď nějaký matikář, který tohle vidí, nezbláznil. Snad to bylo správně. Když tak se teda hluboce omlouvám, ale myslím, že by to mělo být tak. My máme tady teda opět žlábky na chlazení hlavně. Trošičku opalený výdřevy. U jinak celkem zachovalýho lapače z plodin. Tady jsme teda už předtím trošku nahlídli, v něm je taky zbytek. Já využiju tady tu pneumatiku. Snad si nerozbiju hlavu, já jsem teda docela malej. Pak vám ještě něco ukážu, když jsem si toho všimnul. Tady teda nic nemáme, žádný zbyteček. A pozor, tohle se mi líbí. To je normálně takhle písmenko.
Já jsem teda myslel, ještě když jsem to viděl nehet, takže to je jednička, ale to vypadá na M-ko. Granátovej sklus. Něco 165, já myslím, že tam ty čísla jsou všude stejný. Jde otevřít. No ty vole. A kdybych ho něčím vzal, tak asi půjde, ale to je zbytečný. A nedočkali turista nás zavede opět dál. Po jedné ze zdejších lesních cest jsme se dostali k poslednímu hotovému objektu tady toho, tady té části úseku Nina Studený. Vlastně pak tady máme, nad náma je ten Studenec teda, tady je, tam se ještě zastavíme, výkop pro objekt číslo 13, tam už je jenom výkop se zákopem. Pak je tady linie takovýhle těch zákopů, výkopů, jak jsem předtím říkal, než se prostě postavil ten bunkr, tak to tam je, ale vzhledem k tomu, jak ten můj fotoaparát, nebo ten telefon teda, pardon, to bere, a vzhledem k tomu, že tady máme strašnou frůlistí, že je docela viditelný terénní prvky v tom zanikají, tak si zkusíme podívat na tu 13, potom si projdu pod Studencem a navážeme na další, tam začneme s Kořápkou u Křížového buku. A bych si teda vrátil k tomu objektu. Je to teda číslo 12, Ačko 160 a vybetonovaná byla 16.11. roku 1937. Trošku si tak říkám, že tam ta stavba těch horních asi byla odložena, protože tady to nebylo úplně ideální místo pro útok a dal se tam docela dobře bránit i normálně zřejmě. Takže proto tady v roce, bože, vlastně ještě od tvý stavby tady toho bylo ještě docela z času, takže kdyby tady zůstali, určitě by byly vyhotoveny další objekty a bylo by tam datum 38. Takže si troufám tvrdit, že ta stavba byla odložená. No a když se teda chceme podívat na ten objekt, který máme, jo, zase jak říkám, nebere to ten foták moc, tady to trošku vyniká díky těm nějakým vyvoleným kamenům. Je tady nějaký okop, zákop. Já se omlouvám, tohle výrazivo nemám úplně detailně naštudovaný, takže to bude prostě zákop. Tam je nějaká terénní vlna, teď koukám, ale to asi nic. Tam je teda předchozí objekt, bílá paní. Když jsme teda ustříli, tak se na ní zrovna podíváme. Je natřená jako červenou barvou, takže zůstala dobře zachovalá. Trošičku utopená v betonu. Oh, pardon. Velmi lehce vykloněná, nebo jako skloněná. Máme tady evidenční číslo. Jsou nám tady prasečí ocásky. A to je proti tomu světlu, to ten telefon docela bere. Já to nechápu. Výdech od zbraně. To natřená část se nám zachovala docela dobře. To, co tady bylo jenom ve dřevě, vidíte. Teď jsem z toho kus odloup, doufám, že jste neohluchli. Tady byl nápis. Vstup zakázán částečně. Mám tady vyrost na té barvě? Ne. Tady byl jeden nápis a přes něj teď udělaný druhý. Tak já vám to nechám prohlídnout. Vojenský objekt. Vstup zakázán. No, takže máme smůlu. A my se nepodíváme. Ach jo. Ne, to jsem si nemohl odpustit, omlouvám se. No, jsou tady teda dva přes sebe překrytý nápisy. Tady ještě se podíváte, tak to trošku bude vidět.
ještě zbyteček toho zákopu, tamhle pak taky něco vypadá přes cíl, tam se podíváme. Tady máme kousíček přibližovacího zákopu. No to nevyniká, já se omlouvám. No takhle, na té obrazovce to vůbec není vidět, pak jsem teda občas příjemně překvapený, že tam je něco vidět, ale na jistotu to hrát nemůžu. Opět tady nám zůstaly nějaký vyškrábaný čísla. Nahoře nad vchodem je něco 7443. To předtím asi nebude číslo. Tady je něco vyškrábaného v tom. V lišejníku, v mechu. Ve vchodu jste si teda určitě všimli, že nemáme střílnu. Mříž, už se mi plete jazyk, to je docela brzo. Jo. Takhle s tím způsobem načnutý výdech. Tady máme pozůstatek zákopu. Smít z boku, jestli to nevynikne trošku. No, velmi, velmi nepatrně, no. Obávám se. Střílnu pravou, tady máme takhle. Díky tomu, tady se asi ukládá bordel těsně nad zemí. Blízka si můžeme prohlídnout prasečí ocásky. To tady někdo s nima zápasil. Tady je takovýhle, jeden asi trošku uříznutý, vypadá. Kdyby tam dali takový atypický, to asi ne, toho někdo uříznul. Máme tady spoustu polomů okolo. Zůstala nám tady hezky kamenná rovnanina. Nahoře na objektu. Jo, vidíte, ten objekt je zaházený takřka kompletně, že ten zához tady přechází přímo ve strop. Nebo chcete tady střechu objektu. Dobra, pro periskop. Tady trošičku je vidět zase temná čára. Jak tam je ten zákop, opět tady je zesílený jakoby valen trošku. Z té strany otevřený. Pardon. Zastavil mě kámen. Druhá rouda pro periskop. No a další objekt. Měl být někde tímhle směrem za cestou. Tam se samozřejmě podíváme, ale teď už klasická vnitřní prohlídka. No a společně s naší bílou paní jsme se okolo tohohle krásného výhledu dostali k tomu slibovanému výkopu pro objekt číslo 13. Měla to být Ačko 120, což je tady docela dobře patrný z těch jakoby částí pro ucho, že to bylo vyhloubený. Jinak kdyby se to hledali, tak ten objekt, nebo ten objekt, tady to místo, hned za tady tím průsekem, jak vidíte, tady u těch tří stromů, když se zastavíte a podíváte se mezi tady těma, co jsou u cesty, mezi těma dvěma nahoru, tak jsou tady vidět takovýhle dva kamenný, ani ne tak kopečky, jako spíš útvary, ono to tady zaniká dál. Tamhle to skoro vypadá, že je další objekt, tak se teda podíváme potom i tam, jinak ono to vypadá v podstatě všude stejně, jenom to okolí tady. Jinak ten výkop jste teda viděli, a co je tady takhle pěknýho, jak jsem už zmiňoval, střelecký okop. Palební hnízdo, chcete-li, zaplněný teda listím, takže jenom díky těm okrajům kamenejm, to tady je docela přepatrný. Tady vzadu vidíte ten výkop. No a mě já teda neodolám. A když se tady si propadnu, tak se stoupím takhle a ukážu vám, co vlastně tady mohl tak zhruba, tady stromy samozřejmě, tady asi takhle nebyly, co tady mohli ty vojáci vidět. No a vlastně
když se podíváte na ten výkop, ono by šlo jako zákop použít trošku i tamto, jo? Jenže to je ze strany odkrytý. A takhle prostě vlastně celou dobu to tady mohli z tohohle místa hlídat. Jako se rozhlídneme. Krásně to tady překrývalo ten palebný vějíř, když zapředu. Máte tady dalekou, strašně daleký výhled, strašně dalekou palbu. Tady by to asi bylo zajímavý, já nevím, jestli by bylo zrovna rozumný tady útočit. Každopádně to jsme se opět dostali asi k teorii. Ano, máme tady nedočkavou turistku, která vůbec nechápe, protože jsme se zastavili u díry v zemi. Ty vždycky. Mám už ty bunkry tak nějak jako hledá, už poznala, po čem vlastně chodíme. A vždycky jakoby k němu už naběhne a jo, je to tady, jsme tady. Tak schválně, jak dlouho tady mám zase tvrdnout. No a tamhle máte ten... No to zase není vidět. Tamhle tím směrem se teď vydáme a tam je ještě jeden zákop. No zákop a výkop pro objekt. A potom jich je tady celá linie až k těm vlastně a zase hotovým objektům u křížového buku. No a... Já nebudu tady na každý líst, no to je furt to stejný a ta kamera to nebere tak, abych ty záběry považoval za dost hodnotný. Takže si ještě prohlídneme, já zkusím ještě z jiného místa zabrat tady ten výkop a půjdeme dál. Jinak tady se dá celkem dobře projít mezi tím studeným a křížovým bukem. Tady máme takovouhle cestu na mapě označovaná jako hlavní. Vlastně ty bunkry jsou z větší části nad ní. Teď ten úsek, nevím kolika, 5, 6, možná 7 objektů nevystavěných teda. No a jen abyste věděli, když tak kvůli třeba můžete takhle projít, když to je, abyste to viděli dopředu, potom až tady budete, tak nebo kdybyste tady náhodou byli, tak to je zcela patrný, nejen z mapy, ale i takhle, když se člověk podívá. Viděli jsme teda běžet turistku, kde tady ta cesta vede, kde tady tím směrem by měla být ta 14, byť teda za zatáčkou už asi trošku. Ten teď jsem si vzpomněl. No a ten jeden nad náma by se měli tam nacházet celkem daleko od sebe rozmístěný výkopy pro objekty. Jsem tam s nějakým tím zákopem. Většinou tady měly být Ečka. Teď nevím, buď jedna nebo dvě dvojice Dček, který zde zřejmě měli z nějakého důvodu nahrazovat klasický Ačkový objekt. No a teď po tady té cestě půjdu. Trošku se tam zamotám a uvidíme se zase u křížového buku, pokud se z toho nepotkám něco zajímavého. No a cestou jsme teda nakonec něco zajímavého potkali, že tady teda nějaký pramen jsem věděl, ale že to tady takhle udělaný, to mě velmi milé překvapilo. Já už jsem teda přímo tady. Mám tady teče krásná voda, pít ji teda nebudu, ale tamhle stám pro cyklisty, takže určitě to tady je využívaný jako na osvěžení, na opláchnutí, já jsem to taky použil. To je lavička, ježiš, já se omlouvám, jak jsem měl mokro v botech, tak jsem si to musel trošku vyslat, už to je trošičku lepší, ale ještě pořád suším. A je tady krásný mostek, k tomu nevím, jak to tady může být dlouho, vypadá to maximálně pár let. Ta studánka možná trošku díl, to zazení tady bude asi novější. Je to tady samozřejmě takhle krásně u cesty, takže ani v té nejvíc londýnské mlze to nemůžete minout. Tamhle ještě nějaký seník, předtím taky jsem viděl myslivce, jak něco doplňovali. No a tady kousíček mi hned měl být výkop
pro další objekt, tak já se tam zkusím podívat. No, od spoda docela dobře patrný výkop. Obávám se, že na kameře tolik ne. Možná teď. Pro další objekt, číslo se teď nevybavím, ale určitě bude v popisku. Je tady hned u cesty, u těchto kremelců. Jsem trošku zadejchaný, omlouvám se. Ale čekat, než se vydejchám, to bych už měl opravdu dost času pryč. No, koukám, že to mohla být možná a 180 a 160, má to rovnou tu čelní stěnu. Tady to vypadá zbytek okopu. Snad se nepletu. Tamhle je nějaká rovinka. Já se tam zkusím podívat. Ne, tady nic není. Trošku odsaď vynikne ta díra aspoň. No. Já se zase vrátím. To bych vám ukázal aspoň odsaď. Tam se pak ta cesta stáčí. A po ní teď půjdu. Obejdu snad tady tu kotu. A dostanu se ke křížovému boku. Já jsem právě prošel tady takovouhle oborou. Přírodní památka Líska se to tady jmenuje. Vlastně, jak jste viděli tu ceduli s Kamzíkem, jak jsem procházel po té hlavní cestě, tak tam je pak, kdybyste teda chtěli stejně jako já vynechat ty výkopy těch objektů, který jsem obešel, tak pokud byste to taky chtěli obejít, tak vlastně pojedete po té hlavní cestě a kousek, asi tak 100-200 metrů za tou cedulí s Kamzíkem, je křižovatka, že vlastně ta asfaltka vede rovně dolů, jestli se nepletu. A tam je taková mítinka napravo a je to křižovatka a vede ta nalevo, pardon, když pojete v tom směru, je ta mítinka a pojete doprava a vlastně je to jakoby do lesa, vypadá to, že jdete do Ztracena, ale potom přijdete právě tady k té bráně, projdete ještě okolo nějaký obory. Já se omlouvám, že se tam nezabral. Tady, když to pauznete, tak si můžete přečíst něco, co tady roste. Já si to pak taky přečtu. No a tady té cedule, to snad... No, samozřejmě vám dám odkaz dolů do videa, když už jsem tady. Já udělám tady toho fotku a vlastně tady kousíček. Prošli jsme teď ještě okolo jednoho výkopu, takhle. Tady jsem nenavštívil. A teď už by měla být zas linie, kde byly objekty hotové. Takže já teď udělám fotku téhle cedule, abyste si ji mohli přečíst a půjdeme dál. Natočil jsem předešlý úsek, nebo předchozí pasáž a vůbec jsem si neuvědomil, že tady je sice výkop, ale ten výkop, podívejte, to je skořápka pro objekt s traverzama. V tomhle výkopu takhle vysoko, já jsem mluvil, že jsem tam zadechnej, to výšlap. Tady vidíte, číslo dám do popisku. Teď se mi to tady nechce rozbalovat. Omlouvám se. Je to zapalený dál listím. Vám ukážu zblízka ty traverzy. Tak tady z toho čouhaj. Tady je, jak vidíte, tak uspoda reznou, protože tam je furt vlhko od listí.
se podíváme jakoby z objektu. No. Přemýšlím ještě. Tady překročím ten... tu díru. Jo, to by šlo. Takhle to je docela vidět. Ještě poodstoupím trošku. No. První skořápka z traverzama našeho putování. A jdeme dál. Od výkopu se skořápkou a traverzami jsme se dostali k objektu číslo 24, což je první hotový objekt, pardon, v tom dalším úseku okolo křížového buku. Je to Ačko 180 a vybetonována byla 4.5. roku 1938. Jak si můžete všimnout, tak je objekt skloněný. Zůstaly nám tady nějaký prasecí ocásky. Mám nějaký turisti. Tady máme takovouhle jámu. Nevím, jestli to vidíte. Možná okop. Značně skorodovaný výdech od zbraně. Ale podívejte se. 4.5. roku 1938. Ale máme tady esíčkovitej síčkovitej výduch. Já nevím teď přesně, ono to bylo asi nedlouho potom změněný. I když se to možná zkoušelo někde v zimě, já teď fakt nevím. Ale zmínil jsem, že to tady takhle máme. Tady máme teda levou střílnu, mířící k té skořápce. Žádný zákop tady nikde nevidím, tady je strouha. Trošku rozebraná rovnanina. Z tady projdu nahoru. Jo, trošku víc rozebraná, ale ještě stále tady je. Pěkně skloněný objekt. Bohužel tady máme oba periskopy uražený. Tady to nemůže přes ty kopřivy. Nějaký prasečí ocásky nám tady taky chybějí, zdá se, i když teda uříznutý to nikde nevidím. Možná nebyly osazený v takovém počtu, nevím. Stojí trošku obnažený ten okraj. Druhý periskop, levej, taky uražený. Je to teda 180. Se nepletu. Jo, je tady pravý úhel. No a teď se jdu dolů. Tak bacha. Hop. Jsme pod pravou střílnou. Musím zesvětlit. Tak. Musíme tady podívat odsaď na tu rovnaninu. Když se podíváte, tak je tady takovýhle, já poodstoupím. Jo. Takhle je ten objekt jakoby zaházený. A tady vidíte, a to vezmu ještě z druhé strany, tady vede pozůstatek zákopu. Na to bude líp vidět od chodu. Tady máte takhle přibližovací zákop. Slabě patrný. Tady mnohem hůř patrnej taky pozůstatek.
Stávám tady nějaký číslo, tady byl nápis. Jo, granátový skus je ucpaný nějakým kamenem, možná ne definitivně, ale je to tam. 3, 4, 2, 8 zřejmě. No. 3, 3, 2, 8. Samozřejmě půjdeme dovnitř. No, já jsem teď vstoupil do objektu, předtím jsem natáčel a přitom jsem nenatáčel. Omlouvám se, tak to vezmeme tady trošku rychleji znova. Nenašel jsem tady žádný pozůstatky na nápisech, po nápisech. Lapače spodin tady chybějí, jenom v druhé místnosti. Zbyteček, pardon, výdřevy. Vesíčkovitý. Odtahy z plodin, podíváme se skrz střílnu. Nemáme tady teda ani patrný číslo, ani žádný dřívko uvnitř. Nemáme čísla žádný obtisknutý nahoře na výdřevě, žádný jsem neobjevil. Ale tady je nějaká čárka. O, těžko říct, co to je, a tady taky. Hele, já nevím, jestli to vidíte. Ale on to vypadá, jo, hele. Ha. Tady to je tuškou. Tady by to mohlo být vidět. Normálně tuška. A ta se absorbovala do toho betonu. Ha. Tak to vidím poprvé. Takhle jako v tomhle případě. No. Ono to moc nevynikne, ale tady to je dobře vidět, ta dvojka. Tady jo. Možná teď. Já nevím, no. Předtím jsem si toho nevšiml, takže dobře, že jsem předtím nenatáčel. Podíváme se skrz chorovou střínu, což jsem taky předtím neudělal. To je teda velmi silně skorodovaná. Máme tady trošku vyhnutý konzole. Takže je to tady vrtaný až na kraj. Venku nám jak žmí, doufám, že nic nepřijde. No, máme tady teda žlábky, pochlazení hlavně, tam ten druhý je zasypaný. Tady ten nám zůstal aspoň trošku odkrytej. Granátový sklus. Uvnitř s číslem 0. Je dole ucpaný kamenem. Jsem ještě předtím zkoušel to číslo zabrat. Nevím, jak to vyšlo. Tady na stropě taky viditelná ta tuška. Ale na tu kameru to asi nepůjde. Tady je výdřeva. Nebo zbyteček. Máme tady špalíček. Opravdu štěstí, že jsem zvezl znovu. Já jsem to předtím bral nějak špatně úplně. Máme tady špalíček, takže tady bylo osazená zbraň. Provizorně. Jdeme se skrz tu střílnu. No a už teda půjdeme rychle dál, protože já mám úplně mokrou botu, začíná být zima a chci to tady ještě nějak zvládnout. Jak tady máme pozůstatek střeleckého průseku, který jsem předtím nezmínil. Tamhle, mezi stromy. Jo, no, to je možná i taky meře vidět. Takový ten uprostřed prostě bunkr. No a tímhle střeleckým průsekem jsme se dostali k objektu číslo 25. Je to Ačko 160, která byla vybetonována 21.11. roku 1937. Máme tady pozůstatky nějakých zákopů. Kdyby to tady bylo jen jedno, tak si zase myslím, že to je vývrat, ale tak, to trošku aspoň vidíte. Tady taky, ale právě, že opět ten objekt tady má číslo 3427. Můžeme se podívat na levou střílnu. Máme tady zase záhos až takhle po granátový sklus, což asi trošku nechápu, když je jasný, že tady napadl nějaký větve listí. Ale zas ten vchod je vyloženě krytej a ty granáty, pokud vím, tak jako by měly kryt právě že dost ten vchod. A to by vlastně, kdyby to spadlo tady, tak já tam projdu teď teda. Ještě se na to podíváme a já to dopovím. Ale podívejte, v momentě, kdyby se tady přitisknul ke zdi. Někdo, kdyby se sem teda dostal, samozřejmě, ano, je to už ta krajní situace, kdy se používá granátový sklus u řepíku, tak ten granát by se, jako asi by dostal ránu, ale
Ale jak jste si všimli, tak zase jsem se pustil do toho svého fantazírování. No, budeme pokračovat teda normálně. Máme tady takhle dlouhej. Celkem dobře patrnej přibližovací zákop. Tady je takováhle díra, pravděpodobně taky. Protože tady má výstřel. Oh, pardon. Tady má výstřel do předpolí. Takže aby to tady mohli trošku líp kryt, takže zřejmě tady já poodstoupím, abyste to viděli. Možná mohlo být okop pro kulomet. Nebo aspoň to bych tam typnul. Takže zase trošku ten záhos. Spíš teda tady, pardon. Pravá střílna. Výdech za smrčkama. Trošku ucpanej, trošku poškozenej. Nahoře nám zůstalo pár prasečích ocásků. Tady máme teda tu střílnu, nad ní zase ještě prasečí ocásky. Já se teď drápat nahoru nebudu. Ale nechám vás aspoň takhle se podívat jakoby z prostoru toho okopu do předpolí. Co by tady asi tak mohlo být vidět, protože tady máme stromek, zkusíme ještě takhle. Tady máte tohle nějakou strouhu. Pojďme dovnitř. Tady se ještě podíváme teda na ten pravděpodobně okop pro kulomet. Světla svítí. Tam se to začalo trošku smívat. Jdeme dovnitř, nemáme tady vchodovou mříž. Vidíme, co nás uvnitř čeká. Jsem tam ještě nebyl, vypadá to tady celkem čistě, což je fajn. Posávání, přivřená vchodová střílna, nějaký nečitelný nápis. To jsou tady omítnutý. Tam dveří. Zadím omítka. Velmi nepatrný zbyteček výdřevy. Tady na střílnu taky. Střílna má číslo 27457, jestli se nepletu. Je teda špatně patrný, jde přečíst okem. Tak jakože 74 574, já nevím. Je to špatně 74, jo, půjde 5, a potom snad 7. Nebo 2, ne, dvojka to je. Nahoře nám zůstalo obtisknutý číslování výdřevy. Žádnou značku tady nějak nevidím. Au, něco mi štípe v botě, omlouvám se. Roda pro periskop. Objekt je skloněn. Celá výrazně, jdu do kopečka teď. Máme tady celkem skorodovanou střílnu, ale ještě to jde. Ej, vlastně nebudu. Nejde to. Děláme se skrz. Číslo. Možná bylo tady, nevím. Konzole pro ventilátor. S dírami, takže byl osazen. Rovo na nasávání. Tady máme zase trošku nastropity čísla patrný. Něco mi tady lítá před nosem. Jedeš. Tady máme taky roudu pro perisko, zbyteček výdřevy. Podlahy. Tady je nějaký číslo, ale to je opravdu špatně patrný, možná tam je 646 a pak ještě něco, ale... Podíváme se skrz. Jinak tady zůstal nějaký bordel trošičku, ale jinak je to celkem uklizený. Ještě se podíváme na granátový zkus. No, ne, pohnout nejde.
Sýčkovitý odtah. Trošku nám vystupuje armatura. Máme tady teda žlábky na chlazení hlavně. Trošička výdřevy ještě u tej rovody pro periskop. No a my se opět posuneme trošku dál. Ještě tady napravo od objektu vypadá, že je zbyteček zákopu. Jestli vidíte od tady toho stromu. Ale je to fakt nepatrný. Každopádně by tady měli možnost do předpolí střílet docela dobrou. Tady máme takhle ten krásný potůček, který tenhle bunkr, co jsme navštívili, a ten, co v zápětí navštívíme, to údolí tohohle potůčku překryvali. No a já teda trošku neprakticky přímou cestou, byť by to tady asi šlo trošku líp obejít, jsem se dostal společně s turistkou k objektu s číslem 26. Je to Ačko 160. Vybetonovaná 6.5. roku 1938. Můžete si povšimnout, že tady taky máme nějaký zbytek zákopu. Je tady takovouhle díru, nevím. Každopádně tady máme dlouhý přibližovací příkop. Snad to trošku vidíte. On tamhle ale přechází trošku v ten potůček, co tady trošku neprakticky teče, takže to tam možná splývá. Tady máme takovouhle plošinu, dost možná z doby výstavby. Hned se pojďme na ten objekt. Ještě než si ho... Prostě si ho obejdeme, jako vždycky. A tady máme teda levou střílnu, který je u záhozu, který sahá zase k němu dost skrojovaný síčkovitý výdech. Střílna. Opět použijem klasickou míru. Tady je skoro ven. A tady je zapuštěná. Dole to je možná patrný. Když to může být jenom odchylka, že jim to trošku ujelo, když tam pěchovali ten beton. Když zase by to možná bylo trošku těžko říct, možná tím jen doladili. Tak to tady bylo. Tady máme teda ten zához s dost statným stromem. Pojedeme okolo vchodu. My zatím jenom nahlídneme. Máme tady několik prasečích ocásků. Tady ještě jednou teda ten přibližovací zákop. Tady je taky zaházený bunkr a opět velmi skorodovaná mřížka odtahu z plodin. Neřekl jsem předtím zase, že to je nasávání. Já vždycky to spletu. Omlouvám se. Pokud jsem to neřekl, tak dobrý. Pokud jsem to řekl, tak se omlouvám. A tady máme takovouhle možná to by mohl být taky zákop. Díváme se ještě z téhle strany na střílnu. Máme tady před ní nějaký strom. Spadlej. Pravá střílna teda. Já se ještě podívám tady. Když jak to tak vidím, tak mi to nedá. Těžko říct, ale proč by to tady takhle oslabovali. Buď to je, jakoby, aby odtejkala voda. A nebo je to opravdu zákop. I když jak už jsem... Ježiš, mi spadly poznámky. Pardon. Jak už jsem u jiného objektu v předchozím putování nějak některým
zmiňoval, tak v nouzi se dá samozřejmě jako zákop použít, teda jaká díra. No, teď teda již splním vaše očekávání a vstoupíme do objektu. Jako již tradičně za použití GoPro kamery. Teď nám zde chybí mříž. Zůstal nám tady pant. Mřížka ventilátoru, vchodová střílna. Zavřená vypadá. A z těch propadnu dovnitř. Tak. Ještě se podíváme na tu vchodovou střílnu. Máme tady rám dveří. Tak již jistě vidíte žlábek procházený hlavně. Když si teda prohlídneme jako první. To jde brzo, bezpečnostní průzkum. Tak. Tady nám zůstalo nad vchodem řetěček výdřevy. Zůstává celkem často. Oproti zbytku obzvlášť. Tady nám zůstal špalík nad střílnou, který má číslo, nevím, něco tam je 09. Špalík tady nemáme, podíváme se skrz střílnu. Tamhle vidíme další objekt, já jsem ho nezmínil předtím, je kousíček dál. Snad na té kameře vidět, tady máme opět hru periskopu. Se zkusím podívat, jestli tady zase nebude nějaká obtisknutá tuška. Mě předtím zaujalo, protože teď tady římský číslice nevidím. Teď máme silně skorodovanou vchodovou střílnu. Konzole pro ventilátor s dírami. Silně skorodovanou roudu nasávání. Nevypadá to, že by tady něco u stropu bylo. Tak a projdeme do levý střelecký místnosti, kde nám teda zůstala troška výdřevy, koukám u stropu. Jo, ale... Co seš slimák? Vypadá na zimujícího slimáka. No. Tady máme trošičku horší betona, že stupuje armatura. Zamávej. Já vím. Ježiš, promiň, Janinko. Průchozí periskopovou roudu. Tady nám zůstal opět špalík. Ve střílně. Číslo v žádném případě není patrný. Vleze nám tady sekáč, který jsme probudili. Pojďme se skrz střílnu. A ještě. Aha. Tady nám takhle. Nevím, jestli to, se to vybouralo, nebo jestli někdo vyboural, nebo jestli to vypadlo. A vystupuje nám tady traverza u chlazení hlavně u... No, vidíte, jak mi to vypadlo? Omlouvám se. Žlábek pro chlazení hlavně. Tyjo, silně skorodovaný. Granátový sklus. Do toho teda GoPro kameru nedostanu. Dostal bych tam telefon, ale to je zbytečný, si myslím. No a ještě nemáme tady někde nějakou značku, nemáme. Nikde nic nevidím, takže postoupíme k tomu dalšímu objektu. No opět zde máme pozůstatek průseku. Na okraji tyhle mítiny, která je tím průsekem víceméně ohraničená. No a tímhle průsekem jsme se dostali k dnes již poslednímu objektu dnešního putování. K objektu číslo 27 a jedná se o Ačko 160, která byla vybetonována 26.11. roku 1937.
Za ní je řopík s číslem 28, který jsme navštívili v putování po naučné stezce Křížový Buk, které jsem dělal, tuším, ob dvě videa předtím. Samozřejmě to jistě najdete podle popisku. Zůstal nám tady trošku zákopy. Podíváme se na levou střílnu. Žilinka nám tady vesele běhá. Máme tady uřezané prasečí ocásky. Výdech od zbraně síčkovitý. Granátový zkus s naší cestovatelkou. Hezky nám pouzuje, to ona umí. Taky uřezaný prasečí ocásky. Proudu pro periskop nikde nevidím. Takže bude zřejmě uražená. Ještě se zkusíme podat nahoru. Každopádně tady máme, tamhle v dáli to je i trošku vidět, že je lomenej. U té větve zelený, nebo jakoby za ní. Přidržovací příkop. Tady jsou v něm naházený větve. Ve vchodě nám chybí mříž. Každopádně samozřejmě, jak již jistě víte, tak se tam půjdeme podívat, až si bunkr obejdeme. Hledám ještě nějaký ty zákopy, nic moc nevidím. Dneska má nějaký pozovací den. Máme tady teda zase ten bunkr trošku zaházený. Velmi silně skorodovaný odtah z plodin. Umlácenou omítku do značné míry. Tady na uchu taky. Máme pravou střílnu a nad ní bohužel zase uřezaný ocásky. Máme tady naštěstí, ale opravdu ukázkově odhalenou kamennou rovnaninu. Já poodstoupím ještě, jak to máte celý v záběru. Tak se podíváme nahoru. Tady je trošku rozebraná. Tady nám vystupuje asfalt, asfaltová lepenka, která tvořila izolaci toho řepíku proti dešti. No, ty periskopové roury jsou evidentně obě uražený, takže to asi nemá moc smysl. Ale možná trošku vidíte ten předchozí objekt. Teď ještě se skočím dolů. Dojedeme předchod, ať můžeme plynule navázat na tu vnitřní prohlídku. Ještě se podíváme na rovnaninu z druhé strany. Střílnu ještě. No a tady máme ještě číslo ve vchodě. 3335. Já si špatně pamatuju čísla, jo. Takže ještě ten objekt je naskloněný, takže nedokážu říct, jak to na sebe navazuje. Jestli to čtu třeba správně, ale vypadá to na 3335. Ono to možná vynikne líp na té kameře, koukám. No nic, půjdeme dovnitř. Ano, moc už chceme dál, takže půjdeme dál. Máme tady mříž, jenom pant. Západku. Nebo háček třeba mřížku nasávání. Vchodová střílna, kde nám docela dobře vynikne, jak je ten objekt skloněný. Vidíte ty úhly? Docela dost. No, rám dveří, máme tady celkem čisto, nad rámem, za kterým je omítnutá stěna, nám zůstal trošku výdřevy, ale popsaná, ale, jestli to je Origo 18/22 a tady nějaká 98,
To by možná mohly být jako dřevařský značky, no. Nevím. Tady nám taky zůstala víc dřeva u stropu. Nemáme tady ještě podlahy taky, kousíček. Opět bílá paní. Tady na tom teda žádný popis nevidím. Přemýšlím, že vlastně teď by mohlo být něco vidět ze zhora. Možná tam něco uvidíte. Já se tam nenatáhnu, abych tam viděl sám. Tady trošku odhalená armatura nad cílnou. No ahoj, ahoj. Není tady bohužel patrný číslo. Podíváme se ještě skrz cílnu bez psa. Žlápky tady teda nejsou, jestli jsem to neříkal právě teď. Značky nevidím. Rouda pro periskop. Celkem zachovala. V chodbičce máme nekompletní vchodovou střílnu. Možná by se jí chtělo domů, ale jak jsem říkal, tady to je poslední objekt, který dneska navštívíme. Takže za chvilku už s ní půjdu. Staročkavou turistku. Vypadá to, že chodí ráda, ale takhle zvláštně omítnutá, nebo co? Příčka? No na beton to moc nevypadá. Je to takový, ono to možná na tu kameru není vidět, ale ono to je barevně oddělený. Ale proč by to omítali? Jo, třeba tady to je beton evidentně, jo, ale tady to je něco odlišného. Tady nám zůstal. A víte co? To vypadá na... Já do toho nebudu teda kopat, když teda už jako tuším, co to je. To vypadá na... Stvrdlej cement. Ano, podle pohmatu určitě, to se nám na stavbě stalo už mnohokrát. Takže to poznám. Takže to vypadá na... No ano. Ano, Jeninko. Už půjdeme, to víš, že jo. To víš, že jo, no. No jo. Ono se jí tady nikdo nevěnuje, viď? No jo. Happy dog. Dobrý, Jeninko, já se tě pak pomazlím. Tak troška radosti. Taky má zřejmě radost toho, že jsme našli naše první pytle od cementu. Respektive svrdlej cement. V pytlích, abych byl asi trošku přesnější. Máme tady otevřený granátový sklus s jedničkou. Od spoda nic nepřečtem. Tam nic není. Dáme se skrz. Je průchozí. Nezůstali nám teda alpače z plodin. Síčkovitej odtah. Nemáme tady špalík. Číslo taky nepřečteme. Se podíváme skrz. No, půjdeme teda. Ze stejného místa, ze kterého jsem uváděl tohle video, tak ho také ukončím. Jsme teda u toho objektu 27. Když se podíváte, velmi v dáli, je potom objekt číslo 28, na kterém jsme teda byli, po poptování, který je předtím někde ve videích, kde jsem měl takový mimořádný výjezd na křížový Bůka do Mařenic. Mimořádný výjezd, no. Vzhledem k tomu datu takové, jistě víte, pokud jste ho viděli. A teda teď to ukončíme. A vlastně, abych řekl, kde příště navážeme. Příště navážeme přímo u křížového Buku. Tam jsme teda prošli objekt 30 a 31. Nicméně se zde nacházejí i objekty druhého sledu. Je zde teda druhý sled, objektů dva sledy. A kromě toho, že se obtočíme okolo Jeleního vrchu, jestli se nepletu, a dostali bychom se
potom směrem k Jedlové, ke stanici Jedlová postupně, tak vlastně tam uvidíme teda ty dva sledy ve dvou místech a bude tam zajímavý objekt, u kterého byla započeta betonáž a která byla vlastně zhruba v první čtvrtině, snad to mám si tak jako odhadnout, přerušena z důvodu, že přišla vlastně zpráva o odstoupení pohraničí. Takže to bude v příštím putování. Uvidíme, co přesně projdeme. Každopádně doufám, že se už těšíte. Já se těším. Turistka dáme nedočkává jistě taky. Takže já děkuji dneska, že jste mi věnovali opět pozornost. Snad jste teda viděli něco zajímavého. A příště opět na viděnou. Betonu zdar.